Ptáte se, proč pořád dělám tuhle práci, když jsem mohl být filmová hvězda? Jeden telefonát, jedna schůzka a mohl jsem mít vše. Tak za hodinu. Jenže, kdo mohl počítat s těma zatracenýma třínohýma delfínama? Ten den začal jako obvykle. Probudil jsem se dřív, než mi zazvonil budík. Posnídal jsem. Sakra, zase nestíhám. Nesnáším ty smradlavý tramvaje. Měl jsem vybraný i auto. Ale k věci. Dělal jsem si svoji práci. Pak přišel ten hovor. Má příležitost. Konečně. Ten teda zas přebral, co parchant jeden.